tři lidi, jak se máte, tady je Felix Zoko. A já jsem si řekl, že vám udělám nějaký videjko, protože tady mám dva lidi, mám tady Andreu a Lukáše u nás doma. A přemýšlím nad tím, že zrovna hraje písnička od Logika, čímž bych ho chtěl pozdravit a říct, že koncert, který trval půl hodiny, je na můj vkus docela málo, ale užili jsme si to. Jsem chtěl říct v tom kamarádském rytmu. A teď bych dovolil, jestli by se mě někdo na něco zeptal z vás, co vás první napadá. Hele, jestli mě baví moje tvorba, mě baví. Nějaká další otázka? Měl jsem myšlenku, že bych neměl kouřit a neměl bych pít kafe. A nevím, třeba Lukáš říká, že tahle myšlenka je špatná. No, takže to bylo, já jsem vás chtěl hlavně pozdravit, že tohle to bylo do mýho blogu. Takže mě sledujte na YouTube, odbírejte můj kanál a zanechte like a nepodporujte hate. Ale jestli chcete něco říct, tak to řekněte. Takže čus. Červený parvej. Tak jsem tady a mám takovou tu kupovací náladu, takže bych si chtěl koupit svoje přátele a říct jim, že je mám rád a že chvilka s nima byla dobrá. A myslím si, že vyjádřit se hnedka po tom, co někdo odejde se spontánní nahrávkou, abyste viděli, jak u toho vypadám, je celkem cool a fresh. Takže čus.